Zdravím, vítám vás u dalšího dílu Let's Play z Minecraftu se Shinem a Prem. Čau tě. Takže co máme v plánu? No, dostat se od těla to konečně vonku. Ou, co máme spadnout ke creeperovi. Like. OK, takže jako já si moc cestu nepamatuju. Ou, myslím, že pro taky ne. Jako, povedal si, že to věč. Já jsem věděl tam odtud, ale teď jako... Už je strašná doba, co jsme natáčeli tam ten díl. Já jsem zapomněl, víš co? Aha, ale tu je dost světlo, já bych se našel zatím, ne? Ale i tu je světlo. Oh, tady je něco, ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Ale skáču. A to byla láva, tak to. Tak kde to nás pojď. Okej. Okay. Oh, creeper je záma. Pozri, neskač tam. Neboj, bacha, za to je creeper, jo, někde. Aha. Já jsem tady utíkal. Tam je goldík. No pojď, projdi. Jdeme sem teda. Tam byl creeper. What the fuck? Ty vole, jak ma trhu. Oh, skeleton. Proč jsem musel postavit rovn sem? Dobrý, pojďme, a skeleton je umři. Very fajný. Ještě nějaký zombík, pavučík. Já bych se prokopal nahoru. Nevím, pojďme ještě sem zkusit. Tu to ještě vyzerá nádejně. Tady je to. Já přišli k nebo tu? A, to jsme ještě trošku nej. Kde? No, to je hrozný tou vodou. To nič. No počkej, toto si pamätám. Víš, o tělo to jsme se spojili. Dobré, pojď sem. Už vím, kde jsme. Jo, já přesně taky ne. Iron. Ach jo, takhle. Tady je cobblestone. Přesně mám vězný. Nože, kudy? A kde jsi? Pojď naspět sem. Dobre. Že by? Určitě. Sem naspět. Vzali to uličky. Ano, jsme vonku. Fuck jo. A nic nevidím teda. Počkej, kde jsi tě schody semka? Či? Hej, tuto. Super, dobře my. Dobře ty. A. Tak to je bad. Trošku se blbu skáčem. Wow. O, tam je trošku tma nahoře, to nevadí. No, tady to tak nějak zaděláme. Je, konečně. Můj domček. Oh, takže já se jdu jdem se vyspat. No, mohli bychom. Taky namáhají okay. Cestu. Dobra, jdeme? Jo, počkej, já spím už. Dobre. Já už jsem vyspal, super. To byla úspěšná akce, hoří tu skeleton. Už ne. Dobre, takže... No, creeper je tu. Creeper je tu. Vypadni. No, ryti. Robíš si prdel. To jsi udělal ty, ano? A nie. Ach jo, já mám na nich také štěstí. Prej farma bude vyrostla, to vidím. Ty jo, ty čo? Tyhle tam kolko bylo? Tady to rozbiju, tohle z toho. Už tu máme sugar cane. No, oba je pěkný. Aha. To se taky nelíbí, jo, ale tak co? Taká je rychlá oprava, viď. Doklikaj mi to tam, dobré, dík. Oh, mám to tu škared. Počkej, vím, jak to vylepším. Presně vím. Jo, to já jsem zdravý teda. Oh. Tam mám 12 kostí, já jdu pálit. Já jdu pálit všechno železo. Vyrobím si další pec. No. Aspoň, ať tady mám aspoň dvě. Ale uhlí moc nemám teda, to koukám. Pak? No 46 jako. Není to úplně taky. Málo, ale... Vás taky. Jo. No. Tam naládujem a tady dáme valve. Semka. Je, už se to pálí. Takže já bych, co teď uděláme? Teď bych, ano. Tu farmu bychom mohli začat. Jo, takže já tě rozbiju trávu. Proto
protože potřebuji... Nemáš nějaký, nějaké dřevo? Mám dřevo. Pojď. Tak to má zničit. Má, tady máš, má, tady máš tři... Stačí nebo chceš ještě? Mám jich tady víc. Já mám na chvilku. Myslím teda, že mám víc. Jo, mám tam ještě... Ještě mám dohromady 14 woodů. Dobre. To je jakože hodně, hodně luxus. Co teď? Tu farmu, jo? Farmičku. OK, no. Začni. Aha. Čili, že trošku jakože, ale pro profesionální. Bude stačit 3 řadová nebo 4. 4. A no, to bude lepší. Máš nějakou hlínu? No jasně, tu máš. OK. Však toto jdeš robit, ne? Tu jdeš. Tak udělám tu pistonovou, ne? Já? Nebo ne? Myslíš? No, možná však. Já rozmýšlám, že čo spravit s diamantmi. Dej mi 2 a uděláme si každý meč. Ne, se mi oplatí. Neoplatí, jo, to je jako grumpáč, že by se dělal, to je hrozný. Ty plitvání. Dívej se na to, A co? Oslavujem návrat domov. Hej! Á, dobré, nechaj si. OK, no, tak dík. Takže já přemýšlím, jak mám udělat tu farmu. Čekaj, spočítám to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bude stačit 8, dlouhá. By mohlo, ne? Nebo ne? No. No když už tak už, viď, jako stavět to, jen tak. A akou jdeme postavit? Ano, tady bych dal jenom piston, který bude držet vodu. No dobré. Protože tady ale bude... tak to jsme mohli dělat takto směr. A vlastně ne, dobré. Jo, či, takže já tady dám cobblestone, aby to nevytejkalo. Doufám, že se to po 4 bocích vyleje. No, to nebude uprostřed. A tak snad to nebude vadit. Kdyby něče, tak dáme 2. Hm. Ale ta voda nedojde, víš? Iba 7. Jo, 8 dojde. 8, ale to je 9. Jsi se dobré, hej. Ještě jeden tam máš na piston. OK. Takže tady už bude piston, že jo? Asi jo. A tady takhle dám tohle. Stavím to jen tak z hlavy, já vůbec nevím, co stavím. To je super. A zapínání bude kde? To jo, to fakt nevíš. OK, no. Okay. Vyrob piston. Ok, počkej. Tam tě zbiju. Takých pecí, ale tady máš sklo, tady máš... Počkej. Potřebujem, nedívaj sa mi tu. Hej, máš iron. Som si tu robil. Stačí jeden? Jo, jo. Když tak potom sa dodelá. Drevo, cobblestone, redstone, iron, dobré. Tam jdeš? Počkaj, ešte jednu vec. Si udělám páčku. Aha. Já už mám, okay. Máš, ok. Máš, tu máš. Kýbl. Ho. Na co kýbl? Nepotřebujem. Ale hej. Ne. Jo a jo, vlastně, jo, máš pravdu, sorry. Ten pistol máš? No. Počkej tu. Okay. A ještě jdem prajec tam. Jo. Ten jsem nechal. Že jo, kablestol nějaký tady. Tady dám... ten... Kde? To ještě zvýším, nevím proč, ale to je jedno. Počkej, myslím, že pís bude tady, že? Jo. Jo. 2, ne. Ne. Však. Tady. Já chci, aby tady byla jedna mezera, takže my jsme to viděli. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo?
A tady jasně, a mi tady prostě bylo tohle ještě volný. Aha. Tak hodí tam semka píst. No to vypadá blbě, a to je jedno. Ten poslední riadok bude volný? Jo. Tady to ještě. To ještě prodloužím. Sakra, já jsem myslel, že mám já myslel, že mám kreativ, že lítám. Něco. Chybička. Co tam dělá? Jo, takhle. Chápu. Kecám, nechápu nic. Jo. Já chtěl jenom vypadat jako dobře, víš co. Jasně. A takovej stavba. Zkusím to nalej. Jo, rozlej se to, okej. Okay. Ale nedojede to. Dej mi jeden redstone. Aha, nic. Já vyrobím ten. Ček. Píst ještě jeden. Ještě jeden. Však tak, ještě jeden. Já ti správím. Já to udělám ještě jinak. Jakože dám. A dám semka. Alebo po těch okrajoch si jich mal. No vidíte, tak to předělávám. OK. To se jenom jako zadělá. Chci vodu. Já vodu. Proč to jenom tam? Tak, OK. A teď tam zůstal. No to nevadí, no. To je. Myslím. To necháme. Počkej. Nebo tam dáme 4 pistoly. Nevím. Však můžeme to okay, neber no. A redstone na nic teď, veď. Nebudem dělat nějaký super velký obvody. No. Jinak kolik máme čas? A 12 minus. Okej. Okay. Že to ještě stihnem. Tím rozbil tady. Ale mám menší problém, potřebujeme 2 dřeva. No, to já ti dám. A hoď jich přesně na mě, nech to nemusím zase. Jo, já si jdu, já musím jenom tady ke mně. Jo. Dobré. Lol, to má být. No nevadí. Fajn. To teď rozbíš. Okej. Okej, počkej, tam... Počkej, ale nemalo by to být o jedno nižší? Ne. Dobře to je. Jsi si jistý? Jsem si jistý. Ale takhle se ho vlastně vysune. A tam, kde je teď ten cobblestone. Vidíš? No a dej to dolů. Já? No ale to bude potom jednorazové? Jak jednorazové? No jako to dáš teraz dolů. Víš, tak si ho napojí, tyjo, ze spoda asi ne, nebo od někač. No dobré. Stali jsme piškorky a budeme tady řešit piston, vole. Reálně tak. A nevím, takhle to třeba zastřeším a nazdávám. Tudy má, jo. Aby to nikdo, aspoň aby to nikdo neviděl, ne? No to je jedno. A blíká. Jo počkej, hele, kam to vede, jako? Čo nejsi spokojný. Koncový vod vede domů. Počkej, ale jako chceš napojit tě pistoli? Tak já to udělám. Dej mi redstone. Máš? Máš, Celých 7. A dobrý. Takhle. Jsou ty pistoli, jsou tady. Takže já udělám torče. Oh, to se nemusel, tady je voda. Škáme to starostí.
to nedělám a to video asi ukončíme. Já nevím, to až se ani nestihnem. No. Hej, a má kolik je? No, už. Už, aha, super. No nic, takže doděláme to příště. Takže se s váma učíme. Čau tě. Čus.